Takže čaute, čekám Slováky a Brum s vás pri prvom videu z Riborom z Revolution. Budem hrať ja a Martin. Čus. A nikto iný. Si píšte. Ja si dám ešte tých Wormsov. Nejakých iných. Iných si dáš? Iných. Takto. Chceme jedno Scientist test. Abyste chápali, proč si dala iný, pretože v této hře máte klasy. Oh. No, klasické klasy. Klasické klasy, klasické nejsou. To je první Worms, kde máte klasy teda a máte tady klasy jako je Soldier, to je klasický Worms, normální. Normální je prostě normální Worms, jak ho znáte. Mm-hmm. Pak je tady Scout, který je úplně rychlý, jaký jumpy dává, úplně salta, víš co, přemety, takovýhle. No, vím to. A... ale má zase jenom třeba lehčí zbraně, no. Bazuku a takový ty základní má, jako každý, jo. Má lehčí zbraně. A pak je tu Heavy. Dáš Kreatu mapu? Van... Co? Kreatu? Teď ti vyrábím. A my jsme skoro nikdy nemali Kreatu. Kreatu, tak já nedám Kreatu, ale tak... Já mám radši Kreatu, lebo se tam nemůžeme vystřelit někam do hajzlu. Tak daj Kreatu. Já jsem to skončil u Heavyho, že jo? Mm-hmm. No takže Heavy, ten je těžký, úplně pomalu chodíš, pomalu skáče. Ani Jackpot ho neunese, jsme se minule smáli. Já jenom. On chtěl odletět Denis a s Heavym a úplně a jen se tak plazil podél země, víš co? Mm-hmm. No prostě to. A pak Scientist, ten je chytrý, ten má taky turety a všechno možný, taky UFO. A co to je ještě? A dává vždycky 5 hiltů za každou hru, když hraje on. Já jsem zabil, jak se to hra. Waiting for the players. Aha, tak se to hra. Já hraju. Check bro. Ty jsi Indian? Maybe. Taky nevím, shifty. Ale ne tady ten, ty vole. Já jsem znáš to místo vybrání, zbraně přesně ten druhý shift. Aha, tento. No. Čekaj, jak se chodí? Normálně šipkama. Já jsem dal to už. Po čím bys si chtěl? Ne. Jsou mrtvý už teď. Počkej, jak se zastavím sám. Někdo něco pošlo. To nám vadí. What? Říkáš, že to prohrajeme jak nic. Skautík! Ty můžeš hojit do vody. Já ti máš toho onho, skautíka malého. No lidi jo. Tak tě přehodím. Prohodíš. Jo. To nebylo vtipné. No, dynamická voda je tady, taky jsem zapomněl říct. No, také sople, vidíte. O, výborně, jsem mrtvý už teď, vole. Já to vidím tak, že si budu muset někam zahrabat, nebo nevím, ale... Oj. Díkaj sto... Jsi se hodnou! Oh. No! Tam je... Jak se to tvoje plazí, jak nejde ani. On tam nevyskočí. Come on! Duky. Tyhle je duky. No! To je jako fakt jo. Tupy. To jí není vypíc jo. No. A vodička je, já jsem čekal nějaký vole, bestěr. No, no to jsem mrtvý, to jsem prohrál už teď, ale teď nevadí. Joanne Bait. A Luise taky. Hot issue vole. Je debil. Není co má před sebou. Jakéž blbej. Vydrbanou mu po zubu, ne? Ty cluster bomby, jo. Ne! Jo! What? Nechtěl bych. A těma to ne... Ty byl vlhle, neměl jim těma to nehytlo. To je nějaký bug, ne? Těba to hytlo? Mm-mm. Těba ani měl. Aha, a jo? Vyhytlo ti to. Mhm. Myslím si to. Já vím, že to je nějaký bug. Já nevím, co mám použít.
Granáta, hoď mi ho dole. Something powerful. To je jistější asi. To je jistější. Deep water now. Ty máš ty ne, ten speech bank, že to ne. Mhm, to jsem napřidal. Na sklepě. Jsme rádi. Segra, vole. No určitě. Koho, moja? Jo. Ne. No, ne, nemá Skype. Má? Nemá. Mám přidanou. Ticho. Takže její Skype je, jak to bylo? No. Cigán. No a teď děra je někdo, kdo má malá peči konečně. Pojď do toho, ček bro. Money. Máš tam peníze. Zabijeme vajajju. Nebo penise. A já jsem zapomněl, tady je ten shop. Můžu za peníze. Čo si koupím? Nemáš na nič. Koukám, no. Mám 10 penízky. Tak chod si prostě brát si další. Ještě máš 70 sekund. Tak nechod, no. To jsem měl jít. Ček prdě další. Tam to další, já ani nevím. V té vodě. Aha. Kurňa, už jsem nechtěl skákat. Teď jsem nechtěl dát pauzu. Ježišmarja. What? To má bůb. Byl. Já jsem bůk, ale. Těma to málo hitnul, ne? Já jsem skočil a ve vzduchu jsem zapl jetpack a tak jsem se plazil podél té vody. Už kýbe, aha. Ježišmarja. To je moc dobrý nápad. Co? Ne, moc dobrý nápad, by tam děsi. No právě. Pojď, jak se směje. Já jsem dead, já už jsem zase dead. Jak funguje jetpack? Space a letíš. Já jsem monokl. Jaký? Zase vypněš spacem. Jsem to věděl. I know it. A ne. Já už jsem myslel, že mě přestřelí. Skoč. Skoč! Skoč! Money! Oh yeah! To je země! Kým pás mít malý. Má víc děkvět. Jak to? No, pás. No! Lol! Lol, to je bůh! Tak jsem tě to učil. Hihihi. What? Ty to mám bez křípo, kámo. Co je? To jsem nechcel. Běž! To je blbec. Jaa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 
Ještě jsou dva na sobě, no já jsem to posral víc než sobě. Hej, já si chcem změnit pana Katras. Ne, měň, udělej lamy. Ne, já jsem lama. Lamy, Wormselek, dělej lamy. Já nevím, jak se to ani měň, já vím. Motherfucka. Jak se mi to naskočilo? Motherfucka. Takto. Dobrý, já jsem někomu odešel s myškou. Hlídej ho, Joe. Fuck you. Joe, ty stojí za hovno. Joe, ty stojí. Pako. Takový explozor byl ten malý. Jaký malý ten. Ten hrobeče. Že tady ty rozdrtíš.
Go GB. Jo, já jsem vždycky chtěl balón, to víš, že jo. Úplně jdeme vyšší level. Díky, jo. Já nevím, co ti tam mám jebnout, aby tě to hitlo hodně. Granát. To bylo celkem dobrý. Ovečku. A tam ani nedoletí, on je debil. Doletí. Ta buguje. Lol. Lol, jaký lag. Laglo to, no. Úplně strašně. Ty lag 4, to si jaj srandu. Motherfucker. A tak to je scientist, ten je mrtvý jaký. Jej, 9. Jaký soplák. Ježišmarja. A krásný ťádr ve velikoj. Jaký štrbám. Jak se směje. Kdyby byla defuznutá, já bych se tak smál, kámo. Asi bude, já mám taky facit úplně. Bude. Ano, bude. 39, tak máličko. You are dead. Dík zase. Paní. A se pro dojdu, víš co? Epic fail. A s padákom. A co? Jak mám za ten vítr? Aha. Ale jak skákej trošku, no. Co? To je srandu. Nic se nejde. Ono to nejde ani rozhoupat nic. Jdem se hoď granát, ty ma zabije. Ještě s tím tě ani netrefím. No úplně pěkně. Úplně to hubí. Říkal jenom 14 si to bylo. Hej, aha lol. Proto má jaký slabý ten granát. On je cluster, ten má rozházet okolo sebe ty sráče a oni to rozjebali nad tebou. A trefuj tě jeden. Ty vole! Já už budu hrát jenom se scientistem, to bych se posral. No, ještě tam toho mi zabiješ. Jsem říkal, že to prohraju. A jsme nerozbílen! Kdyby to ta raketa zpomalala, tak by to ani netrefilo, kámo. Brrrr, no. Ty pomoh, ty vole. A ty máš ještě scientista. No to jsem si pomohl, jo. No tak to nedobrý. Ale mu se furt doplňal HPčka. Come on, daddy. No vidíš, že má z toho kolko. Máš veľa na HPčok. No, teraz zase... Martin, nehraj tak to však natáčame. Teď nějak se bránit musím. Tak ale zase jak minule to bude trvat nějak přes hodinu. To jít před tebe a nechat se zabít. No jde mi se jak doletíš a zabiješ mě, ale kde je to jedno. To říkám. No ale ten granát tam nehodím. Lol! A dostal jsi mě kam, tam kam jsem původně chtěl, takže dík. Dík tam jsem teda stál! Tak to zase spadne, no. Brm, brm, brm! Ty jsi tak užitečná turetka, že jsem se s tebe zbláznil. To co si nás zase vystrčila. Teleshield!
Jako se používá padak. Ne, jenom skočíš a ono zapne. Nemusíš zapínat ty. Kurva, jsem se nosil list. Vítr, musíš koukat, víš co? Jsi štěstí. Co se nechtěl. Jasné, no. Jak bude ta sundala? Co se děje? Ty to rozmýšlí. Zvoním, že to trafí, ale doufám, že to neseme toho mojho. To je on sláská lama. Také místečko pro tu turetu. Dík, brácho. Tě netrefí. Kurňa. A já bych to potřeboval. Ty by si ma zhodil. Kus. To čo si urobil? Já jsem se překlik. Aha. No, tak to už jsem prohrál, teď už je to jasné. Mhm. 39 ještě! To si se má roztrhat na kusky. Ty mi dáš granátom, vole. Nedám, kukni na to. Ne, turetka! Ale byla k něčemu, no. Nevadí, dal jsem ti šancu, už to můžeš dát. No, šancu. Máš, ty se hluješ ovšem. To jsem si pomohl z 5 HPčka. No vidíš. Teleportně jsem někam pryč. Aha. A se zaklempit, že? To mi se nějak nepomůže, když je to zhnilé. Tak to jsem zase nemyslel. No teď to hitneš a ono mě to zasmradí, vole, to jsem v prdeli. Myslím si, že to bude jakože na kousku. Naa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 
dvouma. Ježí, já to nemůžem ani obstřelit, nič. Čum, aby ses, no, čum, jak dávej bacha, asi se trefíš jako do týho kousku před tebou, no, aby tě to nehytlo. Lol. Ty to říkám. A tam nic nebylo, fakt? Ty to urobíš. Ježiš, si jak minule se budeš skempovat vedle. Čo mám robiť, no? Zase takhle, kdyby jsi mě hned zabil, jak má to video ty vole 15 minut, jenom. No aspoň se rychle zrenderuje. No to jsem v piči, jak to mám teda zabít? To je zase také lamanský, když se zakempíš, nebudem tě mať jako zabít. Zabijem se sám akurát. Asi to takhle, asi to takhle. To bys udělal v mojí chvíli. Já normálně by som hral vždy. No víš, to teda strafím do toho, do té sračky. Nie, že by som hneď to ostrelil, možno by to padlo. Ne, teda padlo. Proč je to červený? To ocel. Čo je červené? Tak z červená ta ocel, ten nosník. Ja, no, a iskry alebo červy. To je hustý. Tak se nezabíjej. Já se nezabijím. Já si dělám střílnu. Granáty tam nedoletí. Ale zase to můžeš teď rozstřílet, ty prostě hodně. Kurva. To jsem nedomyslel. A ještě ti to řeknu. Já jsem kokos. A tak ty s tím si nepam... Fuck you. Hipster. Fuck you, penis. Fucking penis. Lol. Jak on drží? Teraz ma zabiješ s bazukou. Ty tě nezabije v oba, ale. Zabije. Keď jeden vybuchne, tak dáje druhého. To ještě vyhraje.
Jak vždy. Mě jebne. Je, já mám tak málo kolíso. No tak mám zabij. S bazukou mi to zabije obidvoch. Nezabije oba, ti říkám. Ještě ani netrefím, protože vítr fouká strašně moc. No ale fouká odzadu, takže to máš lakše. Vidíš. No. Nezabije oba. Ještě ma dáš úplně v pohodě. No, no nedám. To jsem úplně v ryti. Ja, ty jsi v ryti? No. Nedám, lebo nemám čas s čím zabiť. S bazukou. Tak má odstřelíš do vody. No, zase střílíš, před sebou máš taky kus. No tak to jsem v prdeli. No vidíš. No. Jaj! To se, lebo jsem si urazil to s tou blou torčkou. Já vím, jo. Konečně. Anjeli, hýral jsem. Ještě jsou další kola, jestli je můj, jestli to. Ne, stačí jedno. Dobrá. Takže my se to s vámi učíme, při tomto ani nevím, či dlouhom nebo krátkom děli. Ak se vám páčil, tak poprosíme like. Ak se vám nepáčil, tak poprosíme další like. Do prdele. A to je všetko, takže já se to za sebe učím. Čaute. Čaute.